Poslední knížka o Žižkovi u nás byla distribuována v únoru 1970, kdy nakladatelství Melantrich vydalo v edici Odkazy Šmahilovu knížku Jan Žižka z Trocnova s vročením 1969, ale distribuována byla až v únoru následujícího roku. A od té doby vůbec nic, pomineme-li nějaké drobné zájmové náklady spíše amatérů než historiků. A v cizině tomu bylo trošku jinak, protože v roce 2001 vydala profesorka Anna Panér z Gdaňské univerzity knížku Jan Žižka z Trocnova, která vycházela vstříc oživenému polskému zájmu o husitství, motivovanému i romány Andřeje Sapkovského. A v roce 2009 vyšla v Londýně knížka, kterou napsal Viktor Verny, Warrior of God, boží válečník nebo boží rytíř o Žižkovi, ale to je práce vnuka českých emigrantů, nehistorika, a tato kniha vyjde příští rok v překladu v nakladatelství Beta, už v souvislosti s tím připravovaným filmem Syna otce Jáklu, který u nás půjde pod názvem Jan Žižka z Trocnova, ale v ostatních 80 státech, které ho už předem zakoupili pod názvem Středověk, ale s historickým Žižkou to bude mít velmi málo společného. Takže tolik té situaci, k tomu kontextu širšímu, do něhož ta knížka vstoupila, a opravdu hlad po tématu byl značný, málo kdy se to povede trefit díru na trhu takovým způsobem. Jinak knížka je součástí mé odvěké snahy, odvěké říkám, protože jsem s tím vyrukoval ve 20 letech, že aby se dalo číst o husitech a husitství, tak musíme provést deideologizaci husitské éry. Protože málo která doba českých dějin byla tak ideologizovaná v tom smyslu, že do ní moderní politické proudy a kulturní proudy vkládaly svoje představy, projektovaly svoje představy jako husitství. Ona to nebyla záležitost jenom poúnorová, protože komunisti tady jenom dovršili trend, který nastal už krátce po roce 1860, kdy se vlastně české národní hnutí přihlásilo husitství a k jeho ikonickým postavám Husovi a Žižkovi a interpretovalo je jako přímo své předchůdce a představitele vlastně demokratických snah české společnosti. Agrárníci a socialisté a pokrokáři různého druhu do toho potom přidali vlastně tu sociální ideu. Samozřejmě národovci zdůrazňovali národní charakter husitského zápasu proti Němcům a konečně komunisti z toho udělali třídní boj a vlastně jakýsi zárodek pro to proletariátu, na který oni navazují. A právě proto, že to husitství a jeho stěžejní postavy byly v české společnosti nahlíženy tímto prizmatem, vlastně posunutě a historicky, tak jsem si, a mě to vadilo jako studentovi, tak jsem si řekl, že by bylo dobré zbavit to toho nátěru, který se mi zdál vlastně velmi povrchní a zkreslující, a podívat se na to jinak. Ale jak? A to je právě ten kámen úrazu, se kterým jsem vlastně dlouhá léta bojoval, protože my se musíme podívat také do mentality tehdejších lidí, do způsobu jejich myšlení. Ono se nám to nikdy nemůže povést, že jo? Protože ten svět člověka, který je vzdálen
600 let, tak jeho kůži si nikdy nenavlékneme. A vždycky tady bude nějaká distanc, ale jsme povinni se tomu jejich myšlenkovému světu co nejvíce přiblížit, byť i za cenu omylů. A tady samozřejmě jediným prostředníkem je dobový jazyk a pochopit to, co lidé sdělovali. A když myslím jazyk, nemyslím tím jenom jazyk ve smyslu jazykovědném, ale také jazyk výtvarného umění, protože i to v sobě skrývá různé významové vrstvy, které je třeba dekodovat a dešifrovat, abychom pochopili třeba, proč je kalich na heraldickém vyobrazení husitském vždycky zlatý a proč je na červeném poli, že jo? Což už samo o sobě, jak vidíte na vlastně obálce té knihy, je charakteristické a vlastně v jiné barevné kombinaci výtvarné ani znám není doložen. Teď samozřejmě tady máme problém u Žižky, protože na rozdíl od Husa, Jakubka ze Stříbra, Mikuláše z Pelřimova, Petra Chelčického, po sobě Žižka nezanechal ani nemohl zanechat žádné rozsáhlé literární dílo, které by o něm vypovídalo, a zůstalo po něm pouze 8 listů a takzvaný Žižkův vojenský řád, ve skutečnosti ustavující zápis a kázeňský řád východočeského husitského svazu, který Žižka založil v roce 1423. Tak to je pramená základna dosti úzká, navíc ani nevíme, zda Žižka uměl číst a psát. Není vyloučeno, že uměl číst, ale psát to je samozřejmě mnohem namáhavější činnost a chce to teda vlastně zvládat ten obtížný pohyb ruky od dětství. A listy tedy stylizoval, formuloval nepochybně jeho kaplán, jistě, zcela určitě na základě jeho pokynů, na základě jeho vůle, ale přece jenom to není úplně autentický Žižkův projev. Zase tady určitá distance, byť mírná, je. Ale můžeme se přiblížit Žižkovu vnitřnímu světu jinak? Já myslím, že ano, protože jsou tady také jiné prameny, ať už jsou to právě sbírky kázání, které formovaly svět tehdejšího člověka, protože víme, že Žižka si vyhledával kněze, který byl podle jeho soudu dobrý, vůbec ten požadavek dobrého kněze prochází celým 15. stoletím českým, a že tedy víme, že nejdřív toho dobrého kněze spatřoval v Korandovi, Václav Korandovi, se kterým se rozešel v roce 1421, a poté tedy ho spatřoval v královéhradeckém faráři Ambrožovi. Takže to už je samozřejmě, jsou určitá vodítka, stejně jako, prosím vás, katechismy. Katechismy to jsou takové soubory základních poučení, co má křesťan znát o náboženství a o víře. Jsou to takové základy víry, které vlastně kněží a kazatelé tloukali lidem, opakovali neustále tedy do hlavy, a těch katechismů máme zachováno velké množství, ať už ze strany katolické nebo ze strany pražského, no, hlavního husického proudu, ale i ze strany táborské, takže můžeme porovnávat. A pak je tady, jsou samozřejmě ta traktátová literatura, která se Žižky občas také dotkne. No ale důležité pro vnitřní svět husického vojevůdce jsou i písně, protože i ty vlastně formovaly názorový obzor tehdejšího člověka. Víme, že husitství kladlo velký důraz na slovo Boží, ať už ve formě kázání nebo ve formě
zpěvu. A mimo jiné teď vyšel druhý svazek kritického vydání jistebnického kancionálu, to z těch vlastních 64 husitských písní, které se zachovaly ať ze strany radikálních husitů nebo toho středního a umírněného proudu, které ukazují, jak lidé byli vlastně tím zpěvem vychováváni k těm základním pravdám husitského pojetí, husitského výměru víry. No a velmi důležité jsou také rytířské eposy, vrcholně středověké a pozdně středověké, které tradují hodnoty důležité pro šlechtický svět a pro to, jak by se měl šlechtic v určitých situacích chovat. Vůbec veškeré to písemnictví středověké je charakteristické tím, že vlastně plní úlohu exempla, skýtá příklady dobra a zla, příklady, jak se má člověk chovat, aby došel spasení vlastního cíle a smyslu pozemské existence, pozemského života, aby se vyhnul zatracení ve věčném pekelném žaláři. A samozřejmě ty situace, se kterými rytířské eposy pracují, no tak se týkají i vojenské stránky, jak se má vojevůdce zachovat v případě, když město nebo hrad kapituluje, když se postaví na odpor, když je zhanoben posel, na kterého se vztahuje imunita a tak dále. Vlastně to je vzorník toho, jak by se měl šlechtic chovat. No a já jsem opakoval několikrát, že jsem Žižku psal z Biblí v ruce, protože to je základní vůbec text středověký, no, pro křesťanstvo naprosto zásadní a pro husity úplně nejautoritativnější, protože zprostředkovává boží zákon, k němuž se husité hlásili a považovali písmo tedy za nejdůležitější autoritu a někteří měli trošku sektářské sklony za úplně teda tu jedinou autoritu, vlastně všechno ostatní zavrhovali. Čili ta Bible tady stojí jako základ a víme, že husitství na ní kladlo důraz z té doby od poloviny 14. do konce 15. století. Máme vlastně 4 redakce českých překladů Bible, takže zejména ta druhá a třetí redakce klade důraz na nový zákon, jakožto zákon Kristův, který překonává ten zákon starý. Takže to jsou takové ty základní prameny, ze kterých jsem vycházel při pokusu proniknout do vnitřního světa Jana Žižky a husitské doby vůbec. Pochopitelně, že tady jsem přihlížel a analyzoval mnohokrát už v dřívějších letech práce historiografické, ať už kroniky, anály, nejrůznější historie, korespondenci dobovou, úřední záznamy, takže účty, soudní knihy, popravčí zápisky. Takže opravdu těch pramenů je značné množství, ale člověk je musí porovnávat a musí je neustále vyhodnocovat a velmi opatrně s nimi nakládat a nikdy se nezbaví té pochybnosti, jestli ta jeho interpretace je adekvátní a zda neujíždí. Takže v tomto směru to byla práce neobyčejně náročná. Říkal jsem, že jsem strávil prací na Žižkovi vlastně 16 let života od roku 2004, kdy jsem dělal referát pro táborské sympózium k tehdejšímu Žižkovu jubileu, kde už jsou vlastně v zárodku některé momenty, které jsou v knižce obsažené. Ale když se podíváme zpětně, tak vůbec první článek o Žižkovi jsem publikoval vědecký v roce 1980 a novinový v roce 1972. No tak to je pomalu 50 let, že jo, takže 48 let. A knížku samotnou jsem psal
15 měsíců vlastně intenzivně, takže od rána do večera, soboty, neděle, svátek, nesvátek, akorát v létě jsem si dal pauzu a tečku jsem udělal 28. května 2019 a do 8. listopadu 2019 knížka čekala na vydání. Tak tolik tedy k tomu, jak jsem se s Žižkou potýkal, a teď bych měl uvést, jak Žižku vidím a jak se mi jeví. A tady bych to ukázal na několika takových příkladech, když první už k tomu jsem došel v roce 2004, ale potom jsem to následně prohluboval, jaký byl Žižka člověk. Tady a byl to spíše rytíř a nebo to byl spíše politik a státník. To je dávný spor, který tady existuje při nejmenším od roku 1830, kdy Palacký napsal svoje Werdigung a kde Žižku označil jako fanatika pro pobožnost. A proti tomu jeho nepřímý žák a potom antipod Václav Ladivoj Tomek naopak Žižku vyzdvihl už ve svých juveniliích jakožto vynikajícího politika a státníka s obrovským přesahem, politickými záměry a tak dále. Takže tyto dvě rozporné podoby tady v českém dějepisectví a v českém dějinné paměti vlastně žijí a navazovali potom na ně různí autoři, paradoxně tedy na Palackého, Pekař a Kamil Crofta a na Tomka Jiří Kejř. Takže to je vlastně takový dávný spor mezi českými historiky, co v Žižkovi převažovalo. Já jsem tady vyšel vlastně z takové semantické analýzy, jak se Žižka objevuje v textech lidí, kteří ho prokazatelně osobně znali, jako byl autor husitské kroniky Vavřinec z Březové, který o něm napsal, že byl audax et strenus, že byl odvážný a statečný, ale nikdy o něm nenapsal, že byl prudens et providens, to znamená uvážlivý a prozíravý. A to je velmi výmluvné, protože v podstatě tyto čtyři vlastnosti teprve tvoří ideálního rytíře a ideálního šlechtice, přičemž víme, že ideálu na tomto světě pozemském dosaženo být nemůže a že ten rozpor sahá až k Homérově, Iliadě a Odiseje, protože víme, že Achilles byl takový ten odvážný a statečný, ale přece jenom poněkud jednoduchý, že? Bojovník, a Odysseus byl ten lstivý a vychytralý, přitom že taky statečnost mu nechyběla. Že jo? Takže co převažovalo? A tady může být vodítkem to, jak se třeba současníci dívali na Jiřího z Poděbrad, který je naopak vždycky hodnocen jako právě ten prudence et providence, přestože víme, že mládí bojoval, takže právě to je ten muž toho velkého rozumu a rozhledu a politický taktik, ale nepřevažuje u něho ta odvaha a statečnost. Stejně jako u táborského hejtmana Mikuláše z Husy převažuje tedy, že je prudence et providence a nikoliv ten audax et strenus, nikoliv ten odvážný a statečný. Že jo? Takže není to samozřejmě záležitost jenom česká, protože v italských pramenech soudobých z 15. století to máme u těch italských politiků
a kondotiéru zrovna v této škále, kdo disponuje moudrostí, sapiencia, tak většinou postrádá fortitudo, tedy tu odvahu. Že? Takže ukazuje se, že u Žižky tedy zcela jednoznačně převládá ta odvaha a statečnost nad tou uvážlivostí a jeho činy vlastně dokládají, že on byl ten velmi odvážný, statečný, nekompromisní, ale také poněkud jednoduchý, vojácky jednoduchý člověk, nikoliv obzíravý státník. To byl ten rok 2004, ale samozřejmě jsem potom pokročil dál také díky kronice Vavřince z Březové, kde píše o Žižkovi na několika místech, že byl horlivý nebo horlitel pro boží zákon obzvláštní. Víte, to horlivý a horlitel, to jsou zase aluze na Bibli, ať už na starý zákon, především na proroka Eliáše, který je ten horlivec pro Boha, ale také na nový zákon, na skutky apoštolské a na Pavlovu epištolu Římanům, kde se přímo píše, kdo stojí v čele, ať je horlivý. A uvědomíme-li si, že Žižka stál od toho roku 1419, od té pražské defenestrace, kterou propukla husitská revoluce, v čele, a ať už jako hejtman v husitské Plzni na přelomu let 1419 až 20, potom jako hejtman a vojenský velitel na Táboře a potom ve východočeském svazu v Hradci Králové od roku 1423, tak vidíme, že on byl skutečně ten horlivý v tom smyslu, jak to přeložit do soudobé češtiny. Že? Zanícený, zapálený pro boží zákon. Co to znamená? No, samozřejmě asi, že byl velmi temperamentní a že to dával také patřičně najevo. Samozřejmě se nám okamžitě vnutí otázka maně, jak je možné, že tento temperamentní, možná až cholerický nebo sangvinický člověk byl schopen vyhrát 10 bitev za sebou a zachovat si při nich chladný rozum. Já si myslím, že to není v rozporu, protože právě to, že byl Žižka energický a rozhodný, ho nutilo volit okamžité správné řešení, které v sobě vlastně měl na základě letité žoldnéřské a vojenské zkušenosti z předchozích let. Že to nebyl váhavec, on vlastně zúročil v té rozhodnosti tu zkušenost, kterou měl v sobě nastřádanou a dokázal se teda rozhodnout v daný okamžik správně, a to i v situaci, kdy byl donucen improvizovat, takže jeho bitvy skutečně nejsou na rozdíl od bitev jeho nástupců žádná šablona. On vlastně volí jedinečná řešení v souvislosti s terénem, s počasím, s momentální situací. A to je podle mě základ jeho úspěchu. A také to, že vlastně se nikdy nepouští do bitev, kdy je mu jasné, že by prohrál. To raději unikne jako v západních Čechách, že v roce listopadu 1421 z hory Vladař a potom 1421 u Kutné hory a 1424 obležení v Kostelci nad Labem, takže on se dokáže vyhnout bitvám, které by nezvládl, a zároveň se nepouští do toho, kde nemá dostatek sil, to znamená do dobývání velkých městských a hradních pevností. Když se podíváte, on jednou marně dobývá oblená měsíc Plzeň, ale to je na cíli, to je nedobytná katolická bašta, největší v Čechách. A jinak města, která dobude, tak ty mají tehdy tak kolem 1000-1300 obyvatel, čili vlastně i v
té české realitě 15. století jsou to města druhého řádu, není to Plzeň a nejsou to města, která mají 5-6 tisíc obyvatel. Že jo. Takže a když se zmocní Hradce, tak je to vlastně úkladem, to je to město, které má těch zhruba 5 tisíc obyvatel, tím, že ho tedy ten kněz Ambrož v roce 1423 mu vlastně otevře brány Hradce Králové, že ho nemusí dobývat. Jinak k Žižkovi se také pojí přívlastek, že byl nejzvláštnější členin krále Václava, nejzvláštnější dvořan krále Václava. Víte, to je taková kuriozitka, protože to je adjektivum, které se stupňuje takhle velmi nezvykle, velmi řídce, jak ve staré češtině, tak v dnešní češtině, a ukazuje to, že ten Žižka byl jedinečný, vlastně výjimečný, když to převedeme do současného jazyka, nepochybně, že oplýval charizmatem, a to také vysvětluje, proč za ním ti bojovníci tak šli. Takže máme k tomu ještě jeden takový doklad a historici ho rádi citují, to je z kroniky starého kolegiáta pražského, byť je to dodatečná poznámka, česky vržená do latinského textu, Mortus est Žižka, zrádce vytěpený. To historici, zemřel Žižka, zrádce vytěpený, to historici velmi rádi citují, ono to působí tak expresivně, ale donedávna se nevědělo, co to slovo vytěpený nebo vytípený znamená. A když se na to podíváme, tak zjistíme, že to znamená nechvalně známý, vlastně profláknutý. Že Žižka byl profláknutý zrádce a je to nepochybně narážka na to, jakým způsobem se zmocnil Hradce Králové v červenci 1423, eventuálně na to, jakým způsobem se smluvil na Špitálském poli s Rokycanou 14. září 1424. Když si k tomu připočteme svědectví Petra Chilčického, který o Žižkovi píše někdy přímo, zejména ve svém traktátku o boji duchovním, který polemizuje s tělesným bojem za Kristův zákon jako nepřijatelným pro křesťana, protože křesťané mají vést pouze zápas duchovní, tak tam je ten známý obraz, že ďábel o dvou očích vidí dále než Žižka o oku jednom. Že jo? Je to samozřejmě, zase se to dá vysvětlit, že Žižka je na jedno oko slepý, nevidí ten nový zákon a řídí se tím zákonem starým. Je to samozřejmě jasně dané tomu, kdo vidí trochu za text a do těch významových vrstev. No a když se podíváme do takzvaného Žižkova vojenského řádu, který se snaží sjednotit obyvatelstvo na Žižkově interpretaci čtyřech artikulů pražských s tím, že k tomu bude všechny ty obyvatele nutiti a bude je, a jinak je bude věšeti, topiti, sekati a všemi tresty stíhati a mstíti, tak se potom podívejte do Chilčického pojednání o trojím lidu, kde je vlastně přímá reakce a tam píše, ale na boží zákon se nedá bojovat tak, že budeme lidi sekati, topiti, věšeti a tak dále. Čili i když Žižku nemenuje, tak je to zcela jasná polemika a výraz nesouhlasu. Samozřejmě, že s Žižkovým způsobem boje, násilným bojem za boží zákon nesouhlasili ani jiní husičtí myslitelé, ať už tedy Jakoubek ze Stříbra, který Žižku nejmenuje, ale jasně se vymezuje proti už složení jeho vojska. To znamená, že tam bojují i ženy a jak píše Jakoubek, děti ve skutečnosti jsou ti výrostci
práčata. I ten prak je vlastně symbolický, protože ten odkazuje k Davidovi, který přemohl Goliáši, a to je obraz, ať už to máme výtvarně nebo písemně, často frekventovaný tedy v pramenech husitské provenience, že se k tomu Davidovi hlásili. A právě to je z hlediska Jakubka ze Stříbra nepřípustné, odsuzuje tedy ženy bojovnice, které jsou vyobrazeny, jak vidíte tady, hned za Žižkou, jak kráčejí ozbrojeny cepy. Kdyby byla ilustrace z Jenského kodexu, tak už tam ženy nejsou, protože to je o 30 let mladší a tam už se nepředpokládalo, že by ženy vůbec bojovaly. Takže to je ten posun z té revoluční reality do normálního života, to vybočení z té obrovské bouře, která vlastně přeházela všechny tradiční zvyklosti. O Žižkovi se také vedou polemiky, zda byl svázán spíše s Táborem nebo s Pískem a nebo potom s Hradcem Králové, a byly to takové velmi urputné vědecké diskuse. Že Žižka nebyl skutečný Táborita, a marxisté to potom udělali, že to byl člen měšťansko-šlechtické opozice, což je naprosto konstrukt, by se dneska řeklo, naprosto nezakotvený v realitě 15. století. Důkaz toho, jak si pomáháme pojmy, které by byly tehdejším lidem naprosto cizí a naprosto nesrozumitelné. A že proto měl blíže k Písku. No ale on samozřejmě neměl ani blízko k Písku. A on vlastně i v tom Hradci, ani v tom Hradci Králové, kde působil od roku 1423, neměl žádný vlastní dům. On tam spolu s Janem Hvězdou z Vícemily, zřečeným Zdinka, který byl tehdy burgmistrem v Hradci Králové a později potom šéfem, hejtmanem domácí královéhradecké vojenské obce, tak tam sdílel nějaký dům na náměstí v Hradci, ale nebyl to jeho dům. A otázka jeho domu na Táboře je velmi diskutabilní. V Písku sice pobýval také, ale nevíme kde. Myslím si, že Žižka byl polní velitel. Jeho život byl spjat s válčením, s vojenskými výpravami, s polním lůžkem, s tím, že může žít se svými bojovníky, kteří ho tím více tedy milovali a lnuli k němu. A on vlastně takový správný boží rytíř, a to není známo jenom z pramenů českých, ale i třeba ze soudobé Francie, z období stoleté války, vlastně ani žádný domov mít nemá, protože jeho domov je všude, kde se bojuje za boží zákon, a nemá mít ani žádný majetek, protože majetek ho odvádí od Boha, od služby Bohu. A v tomto smyslu byl teda Žižka vlastně příkladným revolucionářem, když to pojmenujeme dnešními termíny, který opravdu zasvětil posledních 5 let života boji za boží zákon. A jediné, co si dal postavit, byl ten hrádek Kalich u Litoměřic, který byl nedávno archeologicky velmi podrobně prozkoumán hochy z Teplického muzea okolních institucí, a na tom kalichu byl možná snad 3x, 4x, jo, takže jako prostě to je problém, a možná, že to stavěl jako rodinný hrádek, protože víme, že měl bratra Jaroslava, který mu byl vlastně stále po boku, a sestru Anešku, která žila na Novém Městě pražském dnešním Panské ulici, a která ten dům pak
ztratila v soudním sporu v listopadu 1434 a někam se musela uchýlit, že jo? Když nedokážeme sledovat její stopy. Jinak vidím Žižku jako svým způsobem ideálního husitu. Ideálního husitu, který vyznával všechny čtyři artikuly pražské, ale především pro něho ústředním artikulem byl ten artikul o přijímání svátosti oltářní pod obojí způsobou. To byl vlastně v pojetí Jakoubkově a radikálního husitismu příkaz Kristu, preceptum Christi, vycházející z Janova evangelia, kapitola 6, verše 53 až 56, kde tedy Ježíš svým učedníkům při poslední večeři přikazuje tedy, kdo pije mou krev a kdo jí mé tělo a pije mou krev, bude mít život věčný. Je to podmínka spasení. Je to bez přijímání potoby nelze dosáhnout spasení. A navíc tedy Žižka je spolu s hlavním husitským proudem přesvědčen, že při konsekraci svátosti oltářní dochází k proměně hostie v tělo a k proměně vína v krev páně, že je tam Kristus přítomen tělesně. A právě tím tělesným dotykem křesťan a boží rytíř, boží bojovník v sobě získává tu posilu pro boj s nepřítelem, pro boj s antikristem, pro boj za vítězství božího zákona. A to také vysvětluje, proč se Žižka rozešel s těmi pikarty, kteří skutečnou přítomnost Kristovu ve svátosti oltářní i po konsekraci popírali a proč zasahoval tak brutálně z našeho pohledu proti adamitům, protože ti vlastně nahradili přijímání volnou láskou a sexuálním stykem, což byla pro Žižku naprosto největší urážka, které se mohl věřící dopustit, tím se ocitl mimo křesťanský svět, stal se takovým kasířem, s nímž neměl Žižka žádné slitování. Proč tak Žižka postupoval, to je vlastně na bílé dni, protože a není to žádný domysl, když se člověk vžije do jeho textu a přečte si je, protože on vedl boží zákon také proto, aby i on dosáhl spasení, naději na spasení, protože jistotu neměl nikdo, protože ve svém životě předtím hřešil jako člen bojových družin, a jako lapka, jako žoldnéř, že jo, zabíjel bez povolení vrchnosti, což vlastně byla vražda, zajímal lidi kvůli vymáhání výkupného a tak dále, že jo, věděl, že dostal amnestní list od Václava IV., který ho vlastně zbavil v plném rozsahu jeho vin, takže vlastně ztotožnění se s tím božím zákonem v husitském výměru pro něho bylo určující. Z těch dalších artikulů samozřejmě hlásání božího slova, těch čtyř artikulů pražských, to bylo pro něj to podstatné a rozumí se, že trestání smrtelných hříchů, přičemž škála smrtelných hříchů v husitském podání byla mnohem širší než v tom obvyklém výměru církve obecné nebo institucionální, takže a samozřejmě zábor pozemkového majetku církve, zejména klášterního, rozuměl se u Žižky sám sebou. Čili to jsou takové základní souřadnice to Žižkova uvažování. My ovšem díky tomu, co jsem tady říkal na začátku, díky těm veršovaným eposům rytířským a rytířským povídkám a exemplům, víme také, jak se Žižka choval ve válce. Můžeme to dešifrovat.
když se město postaví na odpor, tak potom pobije veškeré bojeschopné mužské obyvatelstvo, rozumí se ve věku od 14 let, které jsou hranicí zletilosti, až do teda 60 let věku, pokud ten člověk unese zbraň, přičemž ženy a děti jsou vyvedeny z města, jak tomu bylo v Prachaticích a bylo tomu tak 1420 a bylo tomu tak v Německém Brodě v lednu 1422 a bylo tomu tak i v Jaroměři v roce 1421, nikoli v Chomutově, kde táborské cepnice opravdu některé chomutovské měštky tedy zabili a zavřeli do stodol a spálili. Takže ovšem tam ta zuřivost těch táborských bojovnic byla známa, ale i v rámci jaké doby je to považováno za exces. Stejně tak, jako když město kapituluje, tak se mu nic nestane, jeho obyvatelům přidá se na stranu Božího zákona. Víme, že stejně se chová Josué a stejně se chová Juda Makabejský a stejně se chová Alexandr Makedonský v různých Alexandrejdách. To neznamená to, že by to Žižka četl, ale prostě, že ty příklady tady žily ve vědomí vlastně těch vojáků a vojevůdců a ti se podle nich chovali, protože to bylo vlastně tradiční a závazné, až trvalo to hluboko do vlastně takřka naší současnosti, protože svým způsobem se tak chovaly i některé armády v době druhé světové války. Takže to je pro vysvětlení toho, jak se na Žižku dívat, že ho nemůžeme poměřovat vlastně očima 21. století a představami lidských práv 21. století, to je naprosto nesouměřitelné a proto vždycky můžu vyskočit bezmála z okna, když mi vždycky političtí komentátoři, kteří se mnou dělají rozhovor, položí otázku, jak můžu psát o masovém vrahovi. A já jim potom vysvětluji, že jako prostě 15. století má jiné vnímání práva, jiné hodnoty než 21. století. A to je právě to nepochopení a z toho vznikají potom ty efektní zkratky a bulvární titulky, na které si lidi rádi kliknou. Že jo. A přitom je zajímavé, že jak ten obraz démonizovaného Žižky, ale i démonizovaného Václava IV., jakožto přívržence husitu, a na druhé straně, na husitské straně, démonizovaného Zikmunda Lucemburského, jak se vytváří vlastně úplně stejnými prostředky, jako dneska obraz politického nepřítele, tak z něj uděláme homosexuála, opilce, pedofila, zvrhlíka. A teď se to neustále opakuje, no tak jako prostě člověk, když to vidí v těch dějinách zpátky 100 let a jak jsou to pořád stejné modely, no tak si řekne, no tak co ono to, stejně se lidé z dějin nikdy nepoučí a zkoušejí to znova a znova ve snaze dosáhnout aktuálních politických cílů. Jaký byl Žižka křesťan? Jaká byla jeho víra? Jeho víra byla jistě pevná a čistá po tom roce 1419, ale vojácky jednoduchá. A snad to vyplynulo z mého dosavadního výkladu dost jasně. Ale nikdy neopouštěla půdu křesťanství. A když Žižka zemřel 11. října 1424 u Přibyslavy, nikoliv na mor, což se dosud v zahraničních publikacích uvádí, ale nemocí smrtelnou od hlíz, přičemž hlíza je
vlastně pojem, který označuje jakýkoliv nádor, jakýkoliv novotvar. Ano? Takže jako mohlo to být rozedřený nějaký furunkl a sepse, nebo mohl to být nějaký náhlý, zhoubný novotvar. Jako to se nedá vyloučit, zejména v tom věku. Žižkovi bylo už vlastně 65, když umírá, což zase vlastně ukazuje na jeho úžasnou fyzickou kondici, když byl schopen vlastně takto, nebyla to zase tak úplná výjimka, ale přece jenom to bylo vzácnější, že člověk vydrží v takové fyzické kondici i po 60. Rudolf Habsburský taky vyhrál nad Přemyslem Otakarem druhým na moravském poli, když mu bylo přes 60, že? Takže to zase tak úplná výjimka to není. Výjimka je, že Žižka měl ten defekt oční, o kterém se můžeme potom pobavit, a že byl zřejmě na obě oči slepý, pokud neměl na tom jednom oku aspoň mlhavé nějaké vidění. Jinak samozřejmě jeho tělo bylo od Přivyslavy převezeno a pohřbeno pod velkým oltářem v královéhradeckém chrámu svatého Ducha, tedy na místě zvláště čestném. Uvědomíme-li si, že to byl chrám, kde měly být pochovávány i české královny, protože Hradec byl věným městem, čili v posvěcené půdě jako křesťan, a že jeho východočeský svaz a zejména jeho polní vojsko, které v roce 1423 založil, si dalo jméno Sirotci, jako by jim otec umřel, a do znaku si dali christologický motiv pelikána vytrhávajícího ze svých prsou maso a krmícího svá mláďata, symbol Kristovy vykupitelské oběti, ale zároveň také to můžeme interpretovat jako přihlášení se sirotků dětí ke svému otci Žižkovi, který se o ně do posledních chvil staral. Děkuji vám za pozornost. Dámy a pánové, pokud jsou dotazy, tak je milé rád zodpovím, budu-li to umět. Jak se teda dnešní historie na celou tu epochu husitství dívá? To víte, názory jsou stále rozdílné a je to tak dobře, protože kdyby nebyly rozdílné názory, tak se sotva dobereme nějakých přesnějších zjištění, protože samozřejmě ty poznatky se rodí v té názorové konfrontaci a v názorovém dialogu. Je to samozřejmě ten pojem husitské revoluční hnutí, ten už byl opuštěn. Ano, ten jako prostě to vlastně dneska žádný historik už neužívá a už zmizel i ze školních učebnic. Samozřejmě ty dynamické stereotypy přežívají nejdéle. Na husitství se díváme jako na revoluci, v tom je shoda, protože vlastně z politologického i sociologického hlediska to revoluce byla, protože přinesla obrovské změny jak v politické sféře, to znamená, že institucionalizovala zemský sněm jako hlavní politické fórum, na němž našli zastoupení i stavovské členění společnosti, to znamená vysoká šlechta, nižší šlechta a královská města, že se změnila úloha panovníka, který se stal vlastně reprezentantem státu, především navenek, a který ztratil své ekonomické zázemí, protože už tady neměl v podstatě žádné hrady a královská města zasedala na sněmu, čili se svým způsobem stala jeho konkurencí, přestože on zůstával formálně jejich vrchností. Takže v té politické oblasti to bylo jasně vykročení k stavovskému státu. V té oblasti církevně náboženské, tak ono to samozřejmě bylo propojené, proto ta dynamika to
husitství je revoluční, protože ten otřes probíhá jak politické, tak té církevně náboženské sféře současně a prolíná se, tak došlo k záboru pozemkového majetku církve v rozsahu více než 80% v Čechách. Na Moravě se diskutuje, kolik to bylo. Čili je to i obrovský majetkový přesun, první velký majetkový přesun v českých dějinách. Potom samozřejmě jsou bělohorské konfiskace, že jo? A potom je pozemková reforma a rok 48 a následně a zase rok 89, ale toto je první. Kdybychom chtěli dělat církevní restituce do roku 1419, tak můžeme, pro papíry na to máme. Že jo? Tak je zajímavé, že to nikdo v diskusi z těch právníků nepoužil. Tady asi jako nejdále šli do toho roku 1620. Že? Tak to je velmi zajímavé, jak, kde končí jako povědomí o těch majetkových přesunech. No a samozřejmě vzniklo tady ne dvojvěří, protože tady byly stále jenom všechno křesťané, ale vlastně dvoukonfesijní společnost, protože jednak tady byli husité, že jo, kteří a koncil bazilejský vlastně je pojal v jednotu s obecnou církví s tím, že zrovnoprávnil přijímání pod obojí způsobou s přijímáním pod jednou, čímž vytvořil podmínky pro koexistenci těchto dvou nikoliv náboženství, nýbrž vyznání konfesí. A co bylo důležité v té české společnosti a co je českou výjimkou, že právě nemusel se řídit člověk náboženstvím, vyznáním své vrchnosti, že záleželo na jeho rozhodnutí v dospělém věku, zda bude kališníkem nebo zda bude katolíkem, což je princip, který potom přejímají všechny vlastně další právní dokumenty, nejenom kompaktáta, Kutnohorský náboženský mír z roku 1485, Česká konfese z roku 1575, Rudolfův majestát na náboženskou svobodu roku 1609, a je to úplně jiný princip než ve velkých evropských reformacích, které razí tu zásadu cuius regio eius religio, kdo má moc, tak ten určuje i náboženství, či tam se to řídí náboženstvím, vyznáním té vrchnosti. Všichni, kdo spadají pod určitou vrchnost, musí být stejnou vyznání, jako je ta vrchnost, což v českých podmínkách není. Já to vždycky říkám studentům, toto je největší přínos vlastně toho českého církevního a náboženského vývoje v porovnání s evropskými dějinami, protože ten šok té revoluce, která vlastně byla i občanskou válkou, příšernou občanskou válkou, a byla zároveň bojem proti interventům křižáckým, a zároveň byla i bojem jednotlivých husitských stran mezi sebou o dominanci v rámci toho hnutí. Že jo? Tak to tady bylo tak zanechalo v té dějinné paměti, kterou často utváří vědomí nebo prožité katastrof, tak silné, že sice Češi chodili bojovat do cizích služeb, ale už jako nikdy nezdvihli zbraň proti sobě, aby to dospělo do stádia občanské války. Že? Potom už něco jiného je samozřejmě ten rok 1618 a 1620, ale po 200 let je tady vlastně strach z toho, že by se mohly opakovat ty hrůzy, které tady byly v těch letech 1419 až 1436. Čili samozřejmě na jednu stranu přínos zajímavý v oblasti náboženské i politické nepochybně, a na druhou stranu také ta devastace a míra, tedy zkázy té země, to tady zůstává v tom, v té historické paměti přítomno vlastně po 200 let, to ty bělohorské události zase převrství a vlastně posunou poněkud jinam. Takže asi tak. Prosím. Chci se ptát, doufám, že se nemýlím. Masaryk měl prohlásit, že tábor je náš program. Aspoň teda u nás v táboru na radnici je to tam napsané.
To je pravda, to, když jel 21. prosince do Prahy vlakem a zastavil se v Táboře na nádraží, tak to tam prohlásil. Tábor je náš program a tomu programu zůstaneme věrni. Tak zní ten celý citát a potom, když Tábor si připomínal 500 let od založení, bylo 25. března 1920, tak Masaryk tam přijel na návštěvu a zopakoval to tam v tom radničím sále, že jo. A takže on, Masaryk, to tam v tom projevu na radnici v roce 1920 specifikoval. On viděl to husitství jako vlastně záležitost revoluce měst a že ta města v sobě obsahují ten demokratický potenciál, protože on kladl důraz na tu ideu demokracie, že jo? Zároveň pro něho husitství bylo i jaksi náboženskou revolucí, to nepochybně, ale v Táboře kladl právě důraz na ten demokratický charakter měst a městské obce z toho, že potom vyrůstá ta idea moderního parlamentarismu. Jo, takže v tomto smyslu myslel Masaryk svoje slova, ale samozřejmě v české otázce, kde nemluví takhle o Táboru a kde samozřejmě se hlásí spíše k těm husitským radikálům a také k Helčickému, tak tam navazuje na ty radikální husity s tím, že toto má být ne, abychom je slepě následovali, ale abychom si k srdci vzali jejich opravdovost a aktivitu. Jo? To je důraz na tu aktivitu a veřejnou činnost a zájem o věci veřejné. Jo? Tak, prosím. Prosím. Vy jste říkal, že ten Ježíška umřel u Přibyslavy a pochován byl v Hradci. A jakým způsobem vznikla informace, že údajně ostatky Žižky byly nalezeny v Čáslavě? Tak, to je velmi, co jsem čekal samozřejmě tuto otázku, proto jsem to neřešil v přednášce. Ta první zpráva o Žižkově hrobu v Čáslavi pochází z roku 1522, to je vlastně 100 let po jeho smrti. Jo? A nikdo neví, jak by v Hradci Králové jeho ostatky nejsou a jak by se dostali do Čáslavy, to nikdo neví. A 21. listopadu 1910 byly nalezeny 1 listopadu, byla nalezena lebka a svrchní část lebky a několik kostí ve zazděném výklenku děkánského kostela svatých Petra Pavla v Čáslavi. Za velmi nejasných nálezových okolností, protože nálezový nákres byl pořízen až zpětně a po paměti a za dva dny se tam objevila autentika, jasně falešná, která tam se latinsky píše, naproti ve výklenku jsou uloženy kosti Jana Žižky. Ta kalva, no, ta lebka, srchní část lebky, ty kosti patřily jiným jedincům než ta lebka, byla před zhruba 5 lety prozkoumána počítačovou tomografií na přírodovědné fakultě Masarykovy univerzity v Brně. A bylo řečeno, že z toho nelze vyvodit vůbec žádné závěry, protože je ta kontaminovaná a taková, že prostě věda na to musí rezignovat. Ovšem ty okolnosti nálezu jsou tak podezřelé a také to, že bylo vlastně i v místním tisku neustále upozorňováno na to, že se čeká, že dojde k velkému nálezu, jo, že to je opravdu krajně podezřelé. Řada historiků si myslí, že v té Čáslavi byl prostě Žižkův symbolický hrob, takzvaný kenotaf. A pokud jde o tu kalvu, tak tu lebku, tak tam jsou samozřejmě určující zranění, že jo. A tam je vidět, že to je lebka člověka, který utrpěl sečnou ránu přes levé oko a na to oslepl to pravé oka. Tam je velký problém, protože tam je
tam je vyléčení po hematomu. A tam samozřejmě není jasné, zda, když člověk dostane úder sem, že zda se z toho vyléčil, ten hematom je zhojený do té míry, že viděl, nebo do té míry, zda musel oslepnout. Podívejte se, jak vždycky říkám, na mé čelo, jak vypadá, kdyby někdo našel svrchní část mé lebky, co by z toho vyvodil. Že jo? Takže jako tady asi věda moc žádnému bezpečnému poznatku nedojde. Prosím. Jsem chtěla zeptat, když bylo zabráno v Čechách těch 80% církevního majetku. Ještě víc, no, bylo to 80, no. Tak když potom došlo k uznání toho přijímání protokolí a nějak se to tak jako zrovnoprávnilo, ty majetky husitské církve zůstaly nebo je museli vrátit? Husitská církev žádný majetek mít nemohla. Protože ta žila z dobrovolných darů a almužen a eventuálně záduší takových záhumenků, které tedy těm farářům patřily. Protože artikul o zákazu světského panování kněží se vztahoval na to, že církev žádný pozemkový majetek mít nesmí. Takže ten majetek církevních katolických institucí byl zabrán jednak husitskou šlechtou, jednak husitskými městy a také katolickou šlechtou, která tyto statky brala už od roku 1419 pod svou ochranu, ale protože Zikmund neměl peníze, státní pokladna je nikdy nemá, aby mohl zaplatit šlechtice, kteří pro něho stavěli vojáky a kteří byli v jeho službách, tak jim vlastně zastavoval ten církevní majetek. Proti tomu církev vystoupila, Zikmund to v roce 1422 odvolal, ale v roce 1436 znovu vlastně obnovil a veškeré ty zábory byly v roce 1436 potvrzeny formou zástavního držení. Takže formálně církev mohla ty statky zpětně vykoupit, ale fakticky nemohla, protože na to žádné peníze neměla, když neměla žádné příjmy, že jo, a majetek ztratila, takže neměla z čeho, takže ten majetek potom zůstal v držení až do roku 1620, ale potom i dále, protože ani samozřejmě katolická církev žádala v tom roce 1621 o restituce před rok 1419, ale Ferdinand II. Zase potřeboval i z těch konfiskátů odměnit svoje generály a věrné za to, že mu vyhráli tu českou fázi, no tu česko-falckou fázi 30leté války, takže té církvi vrátili nepatrný zlomek, asi tak 4%, 5% z těch konfiskátů a jinak jí dal náhradu ve formě peněžního podílu na solním monopolu, který byl v držení státu. Že jo? Takže sůl se dovážela, my tady nedisponujeme solí, takže z toho cla prostě byly financovány jakoby ty náhrady toho církevního majetku. Takže opravdu se změnila ta mapa pozemkové držby, tak a to posílilo, ukázalo se, že vítězí té revoluce byla šlechta, ať už husitská nebo katolická a samozřejmě i královská města, která ovšem z těch zástav získala podstatně méně, než samozřejmě, že byly tahanice kolem toho majetku, takže 1453, 1454 proběhla revize těch zástav, tam se ukázalo, že spousta lidí si tam nárokovala něco, na co neměla potvrzení, takže to propadlo státu panovníkovi, ale z 98% to zůstalo těm porevolučním majitelům. Prosím, tam, to bylo pak tam. Chtěl bych se zeptat, kolik asi tak zhruba bylo křižáků na Vítkově? To mi dáváte teda otázky. Já to nevím. A kolik jich útočilo na Vítkově, to nevím.
ale rozhodně tedy křižáků na levém Vltavském břehu nemohlo být 100 tisíc a více, jak se uvádí v soudobých kronikách, protože když si vezmete, že hradby Nového Města od Vltavy až k Vyšehradu jsou dlouhé asi 3,6 kilometru, tam přes 3,5 kilometru, a teď si to propočtěte, kolik na 1 kilometr děleno, 100 tisíc děleno 3,6 připadá křižáků. Kdyby těch křižáků bylo tolik, tak ty hradby slezou jako zcela bez problému, že to by si těch zhruba Praha měla tehdy asi 25 tisíc obyvatel a toho boje a přišli na pomoc samozřejmě 3 tisíce táborů, 2 tisíce zhruba z východočeských husitů a 2 tisíce z těch severozápadních Čech, no tak to těch bojeschopných husitů v Praze bylo asi 10 tisíc, jo, takže tam to můžeme určit, ale kolik bylo těch křižáků, můžeme určit jenom relativně, protože v roce 1422 měla říše postavit proti husitům asi 45 tisíc bojovníků a ona jich nikdy nepostavila víc než 30 tisíc. Takže když si k tomu připočtete nějaké Uhry nebo nějaké Slezany, že jo, takže vlastně vám to vyjde, že opravdu to maximálně ty křižáci tak mohli mít těch 30 až 40 tisíc lidí, když jsem přišli. Ale i tak to byla obrovská síla zase srovnání s rokem 1629, když Albrecht z Valdštejna postaví 100-tisícovou armádu, tak ovládne vlastně celou střední Evropu od Severního moře a Baltu až do severní Itálie. Jo, čili buďme realisty a uvědomme si taky, kolik peněz financování takového vojska stojí. Tak, kde tady byl? Prosím. Co Jan Žižka a ženy? No jo, tak vidíte, tak Jan Žižka a ženy. To je zajímavá otázka. A vypadá to, že Jan Žižka byl dvojnásobným vdovcem. A obě jeho ženy, že se jmenovali Kateřina, což bylo nejoblíbenější jméno, to zavedl vlastně Karel IV., to byl takový kult svaté Kateřiny, že ve druhé polovině 14. století. A Kateřina bylo nejčastější ženské jméno a Jan bylo nejčastější mužské jméno, takže žádný Jeníček a Mařenka, Jeníček a Kateřina, takže to tady úplně krásně vychází i u Žižky. A jedna z těch Kateřin byla z Čeřejova, to je vesnice blízko Trocnova, a přinesla mu věnem lán, to znamená asi 20 až 24 hektarů, ale v roce 1384 Žižka ten lán prodal a tak už v Trocnově a v okolí asi už neměl nic, protože on byl ze své podstaty osobnostně špatný hospodář, jeho to táhlo jinam prostě do světa válek a dobrodružství a nikoli vlastně, aby hospodařil na rodné hroudě. Že? No a v táborské městské knize z roku 1432 nebo 3 je zápis o tom, že byl prodán dům nebožce Žižkov v ceně 2,5 kopy grošů, no což je jasný z té ceny, že to byla polozemnice, která byla buď roubená nebo kůlová, která měla maximálně doškovou střechu, ono s tou Žižkovou prostotou by se to slučovalo, ale zase na druhou stranu si myslím, že Žižka pobýval ve velitelských nebo hejtmanských místnostech na tehdy ještě provizorní táborské radnici, která stála na náměstí a byla také dřevěná. My si ten tábor představujeme jako pevnost kamenou, ale kamenné byly jenom hradby a hrad a brány. Jinak to bylo vlastně jak venkovské město z roubených a kůlových staveb a teprve na přelomu 15. a 16. století se to změnilo v to kamenné město, jak ho známe dnes a z těch vedut z počátku 17. století. Takže to si taky uvědomme, jo, že prostě my to nahlížíme optikou, tak jak ta města známe dnes a ona tehdy vypadala
vlastně jinak. Zda ta Dúra nebo Dorota, která tam žila, byla Žižkovým potomkem, to je, o tom je také vedená diskuse, ale dochází se k závěru, že nikoliv. Ostatně samo jméno Žižka vlastně znamená člověka buď jednookého nebo s defektem zraku. Jazykověci samozřejmě tady vedou spory, že ten Žižka jako jednooký se objevuje až po Žižkově smrti, ale já jsem knížku dopsal 28. května a upozorněl je brněnský kolega Petr Elbl, že ve znojemských účtech z roku 1427 našel žádost tamního znojemského měšťana, předloženou Albrechtovi Habsburskému, jakožto moravskému markraběti, aby mu uhradil škodu na koních. A ty koně mají jména. Jo, prostě nebyly to anonymní. Dávali už tehdy vlastníci koním jména a jeden kůň je označen jako Žižka Monoculus. Jako jednooký Žižka. Kdyby, je to katolický měšťan. Kdyby to považoval jako vtip, tak to nedá svému koni, za kterého požaduje náhradu 10 zlatých jméno kacířského vojevůdce. Že jo? Takže opravdu to Žižka, to přízvisko Žižka velmi pravděpodobně tedy označuje člověka jednookého nebo s viditelným defektem zraku. Další. Prosím. Vy jste zmínil Žižkovu žolnéřskou minulost, no. Jestli byste to mohl trochu rozvést. Myslím, že jeho účast bitvy u Grunwaldu je prokázaná, ale co třeba další bitvy nebo účast ve Století válce? No, to je samozřejmě velká diskuse. Ani účast bitvy u Grunwaldu není prokázána bezpečně, ale je velmi pravděpodobná, protože Žižka se potom objevuje v posádce hradu Radziň v Chelmínsku v říjnu 1410 s Janem Sokolem z Lamberka, čili s mužem, ke kterému měl blízko už v předrevoluční době a s jehož tedy oddílem žoldnéřským do Polska a do Pobaltí přišel. Takže to je takřka bezpečná záležitost. I když v bitvě samotné u Grunwaldu máme doloženého pouze tedy jmenovitě toho Sokola z Lamberka, že? I další teda české a moravské bojovníky, to jistě, ale Žižka tam jmenován výslovně není, ale lze to předpokládat. Kde by byl, co by dělal, že jo? To je prostě když tam byl se Sokolem, no. A pokud je o tu jeho účast ve Stoleté válce, tak ta se objevuje až v 18. století, že bojoval u Azincourtu v anglických službách. Problém je, že od toho Azincourtu se dochovaly výplatnice žoldnéřů a tam se Žižku tedy identifikovat nepodařilo. Jo. Uvažuje se samozřejmě už od toho 18. století se také objevuje, že se bojoval v Sasku, v Dánsku a Maďaři uvádějí, že se zúčastnil i boje proti Turkům, což by znamenalo především tedy bitvu u Nikopole v září 1396, ale také to doloženo není a je to jenom spekulace. I na druhou stranu je nepochybné, že zahraniční zkušenosti měl žoldnéřské, protože jinak nevysvětlíme díru v pramene, kde byl od roku 1384 do roku, dejme tomu, 1407, kdy se objevuje jako ten člen těch bojových jihočeských družin. Protože jihočeské archivy rožumberské jsou nejbohatší a evidují kdejakého poskoka. Jo. A že by ten Žižka, který v letech 1378 až 1384 se objevuje v pramenech pětkrát a potom najednou vypadne, jo, na více než 20 let, tak jiné vysvětlení, než to, že byl v zahraničí, vlastně neexistuje.
Jo, že prostě ani v těch úředních záznamech, jako jsou desky zemské, desky dvorské, jo, prostě on chybí, jo, což je zvláštní. Jo. Jako svědek se nevyskytuje na listinách. Jo. To jeho českého prostředí opravdu těch pramenů, tam jsou bohaté. Ale víme z těch popravčích zápisků rožumberských, že on třeba dodával kontraband na hrad Kolmic nad Dyjí a vůbec i na ty další rakouské hrady a tvrze Gábr a tak. Čili on byl v kontaktu i s tím rakouským prostředím a to by ukazovalo na to, že on musel zvládat alespoň základy němčiny. To je zcela určité a že ten jeho záběr byl mnohem širší, než si myslel svého času Josef Pekař, který ho vlastně vnímá jenom, že byl v tom českém úzkém prostředí, ne. Protože jinak bychom ani nevysvětlili tu jeho autoritu, proč najednou v toho 30. července dojde takové obrovské autority hned, jo. Ta revoluce obinese, že jo, nahoru. Ale jako kdyby tady neměl za sebou zkušenosti a renomé, tak by to nebylo možné. Prosím. A o to oko naráví, na to první oko. Že tamhle se hlásila kolegyně. Tam má přednost. Máte, to bude dlouhá odpověď tady. Tak pojďte. Já mám jenom kratičku, vlastně laickou otázku. Já jsem se snažila si nějak doplnit znalosti z dějepisu, jak jsem si pořídila husitskou epopej. A pak jsem se v novinách dočetla, že pan Vondruška není úplně považován za historika, tak jsem se chtěla zeptat, jestli v těch knížkách on jako nějak zásadně se oddaluje od historických pramenů, a jestli je to jako čistá fikce, anebo jestli je to jenom proto, že to jako zbeletrizoval. Tak je to. Vlastně Vondruška vystudoval etnografii a dějepis na Filozofické fakultě, a byl dokonce před listopadovou revolucí ředitelem vedoucím historického oddělení Národního muzea. Čili on historik je a je výborný v těch záležitostech středověké a raně novověké každodennosti. To je, pokud jde o řemesla, o tu, jak to fungovala ta společnost, jakým způsobem žila, tak tam samozřejmě on má velké vědomosti a nelze ho zpochybňovat. Problém s husity je v tom, že on tam už zase převažuje jeho beletristický zájem a někde ty prameny skutečně zkresluje nebo domýšlí. Například udělal z želivského člověka, kněze, který je na ženské, že jo, a který je znásilňuje. Což je teda naprostý nesmysl, protože Želivský byl původně premonstrátský mnich a byl znám jako mizogín. Takže ten by se opravdu ženy nedotkl, ale je pravdou, že jím vedené pražské vojsko při obléhání mostu v roce 1421 se dopouštělo znásilňování v těch německých vsích tam pod Krušnými horami a že potom ta porážka u mostu byla vysvětlována jako trest za hříchy, že se to pražské husitské vojsko nedrželo 4 artikulů pražských. Čili on posune to tímhletím způsobem. Rozumíte, těžko říci, těžko mu to vyčítat, protože jako romanopisec, jako beletrista má na to právo, ale na druhou stranu vytváří samozřejmě falešnou představu o Želivském. Jo? Prosím, teď tady byla otázka na to Rábí. Ne, Žižka první oko zcela určitě ztratil v dětství, protože už v tom roce 1378, 3. dubna, kdy se objevuje poprvé písemně, tak se objevuje jako Johannes Dictus Žižka de Trocnov. Jan řečený Žižka z Trocnova, nikdo jiný z jeho rodiny to přízvisko nebo příjmení Žižka
neužívá. Čili to je jasné, že už vlastně to poškození toho oka tam bylo. A to druhé oko ztratil nebo utrpěl zranění v červnu 1421 při obléhání Rábí, což zase se vedou diskuse, jaké povahy to zranění bylo. Pokud jde o prameny z 15. století, jasně říkají, že to bylo zranění v důsledku poškození oka střelou z kuše. Kdyby si dostal šipkou z kuše do vzdálenosti 250 metrů, tak mu vyteče mozek z hlavy. To víme. Takže je vysvětlení, že ta že byl trefen na vzdálenost podstatně delší, protože ta šipka už ztrácela na razanci. Eventuálně, protože samozřejmě si musel jistě chránit zrak, že měl hledí a ta šipka nějakým způsobem prostě to hledí deformovala a poranila mu oko. Protože byl léčen tedy v Praze, je vidět, že když byl převezen, že ho to neohrožovalo bezprostředně na životě, ale léčil se tam vlastně 6 nebo 7 týdnů, než byl zase schopen z toho lože vstát. Že jo? Takže to je další varianta, která je ovšem uváděna až Václavem Hájkem z Libočan v roce 1541, ale vlastně 1539, kdy ta kronika byla dokončená, protože 2 roky čekala na tisk. Tam je, že projektil vystřelený z hrade Rábí trefil hrušeň, pod ní Žižka byla a Žižka z toho projektilu, že mu vnikla do oka, ale jako prostě v 15. století nic takového není řečeno, ale fáma šla o tom, že Žižka byl těžce poraněn i do Slezska, protože tam se psalo, vyměňovali si tedy korespondenci. Nikdo neví, jestli je Žižka ještě živ nebo ne, jako tam jde v německé korespondenci ve Slezsku, takže opravdu ta fáma, že to zranění je těžké, tady se šířila střední Evropou. Zda poněkud mlhavě viděl na to oko, nevíme. Tady vidíte 1470 zhruba, teda ta kresba kolorovaná. Žižka má pásku přes obě oči, na Táborské radnici má pásku přes jedno oko, na kachlech z druhé poloviny 15. století má pásku přes jedno oko, v jednom případě přes obě oči. Už těch kachlích z roku 1450 má pokaždé na jiném oku tu pásku. Takže vlastně bylo povědomí, že přišel o jedno oko, ale vlastně čtvrt století po jeho smrti nebylo podstatné pro ty lidi, jaké oko, že? Na jaké oko nejdříve oslepl. Jo? Takže my se tady pohybujeme, všechno to záleží na té Čásavské kalvě, jak říkám, to je taková prostě záležitost, na které si udělal vědeckou kariéru profesor Emanuel Vlček, ale jako v současné době jako ten jeho závěr, jeho závěry, zejména ty poslední závěry, jsou brány absolutně jako naprosto bezpečně přesvědčivé. Tak. Další dotazy, prosím. Já bych se chtěl ještě vrátit k té bitvě u toho Grunwaldu. Václav IV. Se tenkrát postavil na stranu řádu německých rytířů. Nemohlo to být tak, že tam byl vlastně za Václava IV. Jako proti Polákům? Tak. Podívejte se, máme naštěstí výplatnice řádu německých rytířů, které se týkají i bitvy u Grunwaldu a bitvy u Koronova. A tam teda Žižka není veden v žádném případě. Máme tam řadu šlechticů, včetně teda šlechticů z Liberecka, jako byl Mikuláš Dax purkrabí na hradě de Hammersteinu. A jako byl Welfl z Warnsdorfu, ale prostě Žižka tam není na té výplatnici. A
Václav IV. Sice na jedné straně nemohl postupovat jinak, než formálně podpořit řád německých rytířů vydáním svého rozhodnutí v roce 1409, protože byl zároveň králem Svaté říše římské, tedy i německých oblastí, a členy řádu byli vlastně jenom Němci. A vzhledem k situaci v říši on nemohl zaujmout jiný postoj, ale v okamžiku, jakmile ten řád to projel, mimo jiné těch skutečných křižáků, těch členů řádu, jo, v té době bylo necelých 600, všechno ostatní byli žoldnéři nebo služebníci, jo, to si zase nedělejme iluze, že jich bylo třeba 6000, ani náhodou. Tak Václav IV. Toho využil, toho oslabení řádu německých rytířů, a v roce 1411 vlastně zkonfiskoval všechny jejich statky na území Českého království s tím, že mu nezaplatili dluhy. To je vlastně taková předehra, jakou ta společnost půjde, až propukne revoluce, že se to té církvi prostě zabaví. Že jo? A král jde tady příkladem. Prosím. Ještě jste zmiňoval, že zmizel na těch 20 let tady z těch análů. Ten jeho bratr se tam vyskytuje někde? No, tak jeho bratr, to je velmi zajímavé, se objevuje jenom vlastně jednou zprostředkovaně, a to k roku 1399, kdy o Žižkovi nemáme zprávy, kdy byl nadán kostel, bylo učiněno nadání kostela v Borovanech, což je necelé 3 kilometry od Trocnová, a tam právě figuroval ten jeho jednak Licek ze Dvorce, což byl asi Žižku příbuzný, to je taky lokalita asi 3 kilometry od Trocnova, a právě ten bratr Jaroslav. Jo, je to teda nejbližší kostel k Trocnovu, ale zároveň to nebyl farní kostel pro Trocnov, protože farní kostel byl ve Střížově, což je asi 5,5 kilometru od Trocnova, a tam byl pravděpodobně Žižka pokřtěn, v tom Střížově, v kostele svatého Martina, kde se zachovala i taková kamenná gotická křtitelnice, dneska teda v tom Žižkově památníku na Trocnově. Jo, takže ty vazby samozřejmě jsou velmi zajímavé. Musím říci, že kdyby to chtělo prohloubit celá ta moje práce, tak v té první kapitole, ale ono by to bylo tak regionálně detailní, že by se ten text rozsypal, ale tam je teda možné samozřejmě dojít k nějakým hlubším a přesnějším poznatkům a rozmnožovat. Toto si uvědomuju jako autor, protože vím, že žádné dílo není dokonalé. Tak, prosím. Já bych se ještě zeptal na tu revoluci, na ten den D, Želivský a Žižka. To by mě zajímalo, jestli něco kolem toho je víc, protože to vlastně rozpoutalo celou tu revoluci. Rozpoutalo, a samozřejmě byla to připravená akce. Kdyby nebyla připravená, tak by nebyla úspěšná. Že? To je velmi, velmi jednoduché při těchto pouličních jako záležitostech, a byla perfektně zorganizovaná. Právě Žižka je jmenován jako jeden z organizátorů a vůdců té akce ve čtyřech pramenech, což je vlastně natolik přesvědčivé, že, jo, že o tom není třeba pochybovat, že Želivský byl duchovní vůdce téhož, je také patrné, ale že měli krytí samozřejmě ze strany vyšších politických míst, především příslušníků královského, zaměstnanců královského dvora, je mimo pochyby, to je tam uvedeno také výslovně, a můžeme sledovat, kdo třeba z těch královských vrátných členů ostrahy potom v roce 1421-22 obdržel třeba v domy v Praze z konfiskátu, protože v tom 1421-22 bylo hned na začátku, ještě to nebylo zaknihováno, to až po roce 1424, že se na tom podíleli skutečně i ti členové, tedy královy ostrahy. Pravděpodobně byl do toho zapleten i královský podkomoří
Jan Bechyně, neplést s Janem Bechyněm z Lažan, toto byl pražský měšťan Jan Bechyně, který byl pod komořím, tedy úředníkem přes města, který přijel s tím oddílem jízdních až poté, co ta defenestrace byla provedena, tak se zase obrátil a odjel a potom za zásluhy o revoluci dostal dům na Staroměstském náměstí číslo popisné 551, že jo? Který byl navíc osvobozen od městské daně. Tak, tak to ukazuje, že to opravdu byla akce velmi pečlivě připravovaná i s předpokládanou královou reakcí, že on se podobně jako ve Vratislavském převratu nejdřív rozhoří a potom to podepíše a podepsal to ještě rychleji, než ten Vratislavský převrat. Podepsal to do 72 hodin, včetně teda těch nových konšelů instalovaných vlastně převratem. No. Ještě můžu ano. Zánik biskup Spíly Tomošického. Je, to se neobracejte na mě, obracejte se na pana Vojtěcha Večeře, který je z Litomyšle a teď tomu věnoval velikou práci, protože je rodák odtamtud a je to mladý a nadějný a velmi vzdělaný historik. To litomyšelské biskupství samozřejmě definitivně ono formálně existovalo ještě do přelomu 15. 16. století, ale 1421 bylo vyvráceno tím, že by Litomyšl obsadili Husité na přelomu dubna a května 1421 při východočeském tažení a posledním litomyšlským biskupem tehdejším byl Aleš z Březí, který tam vyměnil v roce 1420 biskupa Jana Železného, který se přesunul na biskupství olomoucké a potom zřejmě odešel za hranice, ale byl potom účasten a pravděpodobně i vykonával funkci sufragána při korunovaci Albrechta Habsburského 29. června 1438. A mimo jiné ten Aleš Březí byl pravděpodobně příbuzným Petra Chelčického. Pocházel z jižních Čech, z okolí Týna nad Vltavou. Prosím. Já jsem se chtěl zeptat, jestli se mohl Žižka setkat s Husem. To je taky, vidíte, otázka, kterou jsem zatím na každém vystoupení dostal. A setkat se samozřejmě mohl. Je otázka, zda se setkal, protože to závisí na tom, kdy Žižka přišel z Pobaltí, z polského žoldu do Prahy. Kdyby přišel hned po uzavření prvního torunského míru v únoru 1411, tak se s tím Husem setkal. Ale bohužel první doklad, který se k Žižkovi v Praze vztahuje, pochází až z roku 1414. A to už byl Hus v exilu, v té době už asi ani ne na Kozím Hrádku, ale v Sezimově Ústí a potom na Krakovci. A přestal definitivně Prahu, opustil v polovině roku 1413. Ano. Na konci roku, v listopadu 1412, přestal kázat, ale potom se v lednu 1413 vrátil a ještě občas té betlémské kapli kázal, než tedy definitivně v té polovině roku 1413 Prahu opustil. Čili záleží to na tom, kdy ten Žižka do Prahy přišel, ale mohu vám říci, že Vavřinec Krasonický, člen jednoty bratrské, v roce 1520 zhruba napsal, že Žižka doprovázel královnu Žofii na Husova kázání do betlémské kaple. A teď je to Pia Fraus, nebo co to je, jako prostě je to takové, aby se ukázalo, že ten Žižka a Hus se opravdu znali, že jo, máte to 100 let poté. A to je právě pro historika to nejhorší. Protože 100 let poté máte naprosté smyšlenky
ale máte ještě historickou paměť, která žije ve druhé a třetí generaci a je předávána z rodičů na syny a na vnuky. Jo. To mám doloženo na několika příkladech, například u Lipanské bitvy, jak se to tradovalo až do vlastně 30. let 16. století a mělo to historické jádro. Že jo? A takže tady opravdu ten badatel jenom může pokrčit rameny a říci si, může to být stejně tak dobře smyšlenka, jako to je, jako to je, jako to může být pravda. A samozřejmě nejsem Vondruška, ten by z toho udělal krásný příběh, že jo? Jak to, jak, a nikdo by mu nemohl říct ani popel, že jo? No. Prosím. Ježíškův nástupce Prokop Veliký s ním srovnatelný? No, je to úplně jiná postava, protože jednak není bezprostředním nástupcem Žižkovým, protože Žižka odešel z tábor z jižních Čech na počátku roku 1423 a jako velitele táborského vojska po něm nastoupili nastoupil Bohuslav ze Švamberka, původně katolický šlechtic, který se v zajetí přidal na husickou stranu a Jan Hvězda z Vícemily, zřečený Bzdinka, ti umřeli v roce 1425 a teprve potom se teda objevuje Prokop Holý, ovšem nikoliv jako velitel, jako hejtman, nýbrž jako duchovní správce táborské polní obce. Ano, čili, a to je zároveň nejvyšší politický představitel, nikoli vojenský představitel, nýbrž nejvyšší politický představitel táborského svazu. Jo? A čili ona, ta struktura toho táborského bloku se v tom roce 1425-26 poněkud mění a vlastně jak ti sirotci potom mají duchovního správce Prokupka, ale mají různé vrchní velitele, vrchní hejtmany svých vojsk, tak na tom táboře také to tak je. A vlastně i v Praze, kde je také vojsko pražské, ale vlastně duchovním správcem Prahy je Jan Rokycana. Že jo? Takže, ale to už je rok, dva po Žižkově smrti se ta struktura takhle změnila. Jo? Takže je tam rozdělená ta funkce politicko-ideová s tou vojenskou. Jo? Prosím. Prosím. Už jste zmiňoval ty rytířské cnosti Prudence, Providence, no. Další dvě. To pochází z jakého zdroje tady to rozdělení, nebo jestli je to vaše osobní? To není moje osobní, to je sahá hluboko do raného středověku, jo? Ta charakteristika těch rytířských vlastností, jo? To je doloženo průkazně už v 9. 10. století, kdy se to nevstavuje k tomu rytířství ještě vlastně středověkému, ale vlastně k tomu, jaký má být bojovník, jaké má mít vlastnosti. A kdybyste se podívala, tak si vemte Ernsta Roberta Curcia, jeho knihu o písemnictví latinského západu a tam to vyšlo v 90. letech, je to taká, a má to obsáhlý rejstřík i věcný a tam ty vlastnosti najdete, nebo si najdete knihy Středověký člověk a jeho svět a eventuálně renesanční člověk a jeho svět také vycházely v 90. letech v nakladatelství Vyšehrad a zase si tam najdete ty válečníky a bojovníky a máte to tam vlastně dopodrobna popsáno, jak se to vyvíjelo. Prosím. Třeba rukopisy Husovy nebo jeho spolupracovníku současníku podrobili grafologického průzkumu a má to vůbec smysl nebo jde to? Jak se díváte na tu, jo, tak samozřejmě, že grafologickému průzkumu to podrobit lze, máme-li bezpečně doloženo, že jde o autograf, že jo. Jo, to u Žižky není v žádném případě, že jo, a u Husa ano, snad, jako když je, to je také otázka, protože ty listy jsou většinou také dochovány jenom v opisech. Samozřejmě, kdyby to bylo autentické, tak to význam samozřejmě má. Nepochybně, když by to dělal
takový grafolog, jako byl třeba Stanislav Polák, Příbrami, no tak to by bylo úžasné. Jo? Kde to u Jiřího z Poděbrady máme jako podpisy, nebo u Karla IV., kde ty podpisy jsou. Jo? To, jo? Tak. Já myslím, že se blížíme 120 minutám pomalu našeho setkání, že je čas na poslední otázku. Prosím. Prosím. Já bych se chtěl zeptat, Žižka po rozchodu s tím Korandou, tak je v kronikách, že je nenáviděl ty táborské kněží a že se ho Koranda vystříhal po dva roky. Ale Pekař píše, že se to špatně vypadá, že to bylo naopak. Že se Žižka vystříhal Korandy. Já, to je, samozřejmě to Pekař píše a ten citát je z Jana Příbrama, který se s Korandou nesnášel a který byl velmi, byl to významný ideolog, dá se říct i filozof, na té pražské husitské straně a jeden z nejnadanějších žáků husových a spolužák, dá se říct, z kruhu s Mikulášem z Pelzimova, táborským seniorem, takže mezi nimi samozřejmě bylo velké pnutí, protože to byli nadaní kluci, že jo, a potom ta rivalita přerostla do té míry, že stáli proti sobě a Jakoubek, jejich žijící učitel a autorita, se je marně pokoušel nějakým způsobem smířit. Tak. Takže a dokonce Příbram použije v této souvislosti formulaci bratr Žižka. Jo, čili i ten vlastně odpůrce husitských radikálů tady projeví úctu k tomu Žižkovi v tomto jeho vypjatém střetu s Václavem Korandou. Ten střet byl nepochybně o svátost oltářní, protože Koranda se zastával těch táborských pikartů, včetně Martina Husky, který i s Žižkovým souhlasem byl upálen v Roudnici 21. srpna 1421 jako husitský heretik. Čili Žižka se v tomto, myslím, že má v tomto směru Pekař pravdu, že se Žižka rozešel s Korandou právě proto, že on hájil tu podle Žižky kacířskou interpretaci Eucharistie. A Žižka potom hledal jiného dobrého kněze a v tom táborském prostředí ho nenašel a našel ho až teda u toho Ambrože v Hradci Králové. Tak, vážené dámy, vážení pánové, to bylo zakončení naší besedy a nyní jsem připraven, pokud máte sebou knihy, tak vám je podepisovat. Děkuji vám za pozornost, byli jste vnímavé publikum a budu se těšit někdy na shledanou.